Zdravím vás, po delší době zase u videa o Star Citizenu. Jak jistě víte, momentálně hrajeme patch 3.8.1, tady je live, a 8.2 je na PTUčku. Tam momentálně připravuju Karaka, který je teďka velice žádaný a atraktivní a hodně lidí se na něj těší. Nějaký ty úniky už máme, videa na YouTube najdete bez problému, stačí napsat jenom Karak. Počítám, že asi tak do týdne ten Karak by měl být v 3.8.2 a live už ve hře. Karaka posunuli, protože jim zabral víc času, takže to je taková větší událost teďka současné doby ve Star Citizenu. Jinak já bych shrnul současně, jak to vypadá se hrou ve současné chvíli. Udělali nový roadmap, na ten se podíváme, a přidali 4.1, jinak doteďka to bylo pro 4.0. Momentálně je ve vývoji 3.9 a tohle to se týká pouze toho persistentního vesmíru. Ty 4.1 nepřibyly nějaký zásadní záležitosti, tady nějaké vylepšení házení, tlačení objektů a nějaké vylepšení navádění raket. Pak tady máme Mercury Style Runner, lodičku, teďka ani nevím, co to je přesně za typ. Myslím, že to je nějaká bezpečnostní loď, tuším, že tam jde dát i nějaká S5 zbraň, takže vlastně je to zbraně okolo udělali loď. Mají to nějaké bezpečnostní složky ve Stentonu, to budou mít okolo nějaký planety, teďka nevím přesně okolo který, a nějaký ty zbraně, čili jako nic zásadního a málo věcí tady je. Je to kvůli tomu, že finišujou se Squadron 42, která by měla být ve třetím kvartálu už v betě. A když to dobře půjde, tak na Vánoce tu Squadron 42 budeme mít. Já tomu osobně nevěřím, já si myslím, že to ještě minimálně rok bude trvat, i když to bude v té betě, když to stihnou. Takže jediné, co já teďka vlastně čekám ve Star Citizenu, je, že čekám na to, až vyjde Squadron 42. Tady máte takový průměrný ukazatel, vlastně, co je hotovýho, co se ještě dodělává z minulých kvartálních, vlastně třetí kvartál není hotový, čtvrtý kvartál není hotový. Ještě tady dodělávají věci a je to propojený i s tím prezidentním vesmírem, kde to tady taky je mohutně proškrtaný, přesunutý a tak dále, takže je to všechno mentálně ve fázi dokončování Squadron 42 a asi hodně lidí a člověkohodin práce jde na tu Squadron 42, která je jako priorita, a dali si s tím opravdu na čas. Trvalo to oproti originálu, kdy to mělo být někdy v roce 2014-15, tak se to samozřejmě posunulo, protože zaznamenali obrovský přísun peněz, takže mohli tu hru udělat líp, kvalitnějc, a obě hry mohli udělat za větší peníze, čili ta hra bude daleko lepší, jak Squadrona, tak i ten prezidentní vesmír. Takže já momentálně hru sleduji jenom tak po jednom očku, jenom občas se na něco mrknu, když je fakt něco zajímavého, ale jinak momentálně té hře moc nevěnuju pozornost, protože prostě můj takový velký milník bude v současné době, v současném roku a půl, jestli vyjde ta Squadron 42. Jinak už to moc ani nehraju, nehrál jsem to, tak počítám 14 dní. Možná se půjdu podívat na Karaka, udělal bych nějaký video. Tady vidíte, že vlastně Drake Atlas Red, což je taková sanitka lítací, upravený vlastně Katles, to je Karaka taky dodělávají, a ten Prowler byl přesunutý na 3.9, takže uvidíme, jestli to tady stihnou v tom březnu. No. Samozřejmě máme tady nějaké nové věci, ale z mýho pohledu nic zásadního. Jinak komunita se tomu hodně věnuje, chlapi překládají, dělají překlady těch videí. Můžete se tady na Discordu vlastně se vždycky pustit
Za to chlapům velice děkuju z komunity, pro ty, kdo nevládnou angličtinou nebo nepochytějí přesně, co, o čem se tam mluví, tak tady máme výborný videa vlastně přeložený s komentářem do češtiny nebo slovenčinou. Je to úplně jedno. Takže víte, můžete, pokud vás to hloubě zajímá, můžete se tady to prolítnout. Takže v současné době se de facto nic zásadního neděje a doufejme, že na Vánoce bude Squadron 42 hotová ta singleplayerová část a my už si aspoň zahrajeme jednu ze dvou her vlastně Star Citizena, ten singleplayerový zážitek. Počítám, že to nebude mít ani nějaký krvavý nároky, myslím si, že to na průměrným 4-6 jádru bez problému zahrajete s nějakou průměrnou grafikou. Tam je to osekaný, takže většinou nevidíte detailně ty vzdálené objekty, ale ty věci okolo vás jsou de facto na všechny grafické nastavení, vypadají úplně stejně. A samozřejmě hra není ještě plně optimalizovaná, to, co hrajeme, je testovací fáze hry, která vlastně slouží k tomu, aby lidi, aby vývojáři dobře odladili hru a otestovali to se hráčema, aby ten finální produkt byl odladěný. Takže když někdo kritizuje, že tam tohle to nechodí, tam to nechodí, je to úplně normální, takhle to má být. Tam se neopravuje nic, co není kriticky důležitý pro chod hry a přidávají se další věci, i když je to občas celkem dost zabugovaný. Je to proto, protože oni vědí, co mají opravovat, co mají přidat, aby ta hra, když tak šlapala, nebo něco přidají a rozbije to něco, co už tam je. Takže nemůžete srovnávat vývojovou fázi, vývojový build, testovací s hotovou hrou. Pokud někdo kritizuje za to, v jakým to je stavu, tak nemá o té hře takový přehled, protože většinou ty lidi absolutně nemají šajnu, že se dělá nějaká Squadron 42, která zabírá nejvíc času, nejvíc lidí, nejvíc peněz a nic jsme z toho de facto skoro neviděli. Viděli jsme jednu misi a takový ty občas trailery na oficiálním YouTube kanálu Star Citizenu, takže de facto 90% z té hry vůbec jsme pořádně neviděli ani gameplay nějaký ve finální verzi. I ten tu jednu misi odsunuli o rok, takže jakákoliv kritika je mimo mísu, protože vy vlastně hodnotíte něco, co není hotový, za to, že tam není něco, co má být ve finální hře. Takže předem říkám, že ty lidi, co to kritizují, nemají šajnu, o čem mluví. To byla taková malá odbočka. Samozřejmě webovky sledujte, můžete být na Discordu a já možná ještě udělám nějaký gameplay, když se mi bude zdát něco zajímavého, tak něco ještě namluvím, můžu něco popsat, ale momentálně na to nemám moc času ani na jiné hry, takže bohužel teďka se Star Citizen moc nemůžu věnovat, ale jak říkám, kluci z komunity tady na tom opravdu dost makají, kanál Aktivní hráči, to je velice dobrý kanál lidí, kteří to dennodenně hrajou a sledujou, takže pokud chcete mít nejlepší, nejrychlejší informace vlastně o hře, tak rozhodně běžte do Discord kanálu, kde budete mít každý den výborné informace o Star Citizenu. Takže to bude asi vše. Je to jenom takový rychlý shrnutí vlastně, v jakým to je stavu a co nás čeká a myslím si, že nic zásadního se neudá mezi tím vydáním ty Squadron 42. Takže z mého pohledu si můžete dát klidně ještě rok pohov do těch Vánoc zhruba a uvidíme, jestli nám ta Squadron 42 vyjde. Tak jo, to bylo jenom ke Star Citizenu novinky na tenhle ten rok, vlastně nic zásadního z mýho pohledu se jakoby vůbec nechystá a lepší je se v tom, z mý zkušenosti je lepší se v tom nepitvat a počkat si na finální produkt. Tak jo, zatím se mějte hezky a když tak u dalšího videa, naschle.